This desert wasteland was a turning point for Helena and her allies. It was here that her fellow explorer Rockwell began his spiral into darkness. If only Helena could have seen the threat that was so close to her, where Rockwell's experiments would lead. There's danger lurking beneath these sands, survivor. Seek out this Ark's guardian and find your way to where I'm waiting for you. So, after that island, where did you go next? Oh, you bet it was somewhere exciting! Before we keep going, I was thinking maybe you want to let your dad know where you ran off to? I don't want to think about him at all. I want to hear more stories. Uncle Bob? Okay. How about a story with spurs and six shooters and all that? Yeah, that sounds wild. Darling, you don't know the half of it, but whatever the danger, Bob still managed to show the wild and woolly wastelands who was boss. Whoa! Now we're talking! Place was hotter than heck, and all that dang dust had a way of working its way up your, nose. Point is, I was gonna have to get lean and mean if I was fixing to tame anything in that forsaken desert. Zdar, já jsem Josef a vítám vás u dalšího videa ze hry Ark Survival Ascended a dnes já tu jsme na nové mapě Storchard z nové série. Mapu The Island teď trochu odložíme a necháme ji na později a začneme se věnovat této mapě. Jinak na The Islandu už nám toho ani moc nezbývá, jenom zbylý artefakty, které možná natočím, možná ne, uvidím, jak dopadne hlasování, které ji dám na kanál, no už je na kanále. Bych typoval, kdy tohle video vyjde. A asi můžeme rovnou začít, je to nový začátek. A přímo se tohle sérii chci zkusit něco nového. A to, že vlastně ty videa budu přímo mluvit za hry. Ne jak tohle, já tě ještě teďka mluvím při editu, protože se mi video nahrálo docela blbě. Takže se mi vůbec nenahrál zvuk hry. Nevím, jak ta cena fungovala, ale teď mi to nefungovalo, vůbec nevím, čím to bylo. Tak jako jsem to radši teďka domlouvám a ještě vlastně nefungoval ani zvuk mikrofonu, vůbec nevím, čím to bylo, možná nějaké blbé nastavení, nevím. Tak asi můžeme rovnou začít a začneme tím, že Storchard není jednoduchá mapa. Hlavně ze začátku hry, kdy je tu tak velké počasí, že doopravdy já jsem na teďka na spawnu umřel během minuty a půl a jsem nevěděl skoro nic. Takže jsem se ve videu pak rozhodl, jsem hrál, že půjdu někam blíž k vodě. A vybral jsem si tam místo, kde je blíž vody, začal jsem zase klasicky sbírat suroviny. Začal jsem zkoumat mapu, protože doopravdy vypadá nádherně. Jinak pokud se vám mapa Storchard líbí a chtěli byste z ní celou sérii, tak bude až to Manticore. Úplně stejně jako v The Islandu, kterou dotočíme ještě, to ale chvilku bude trvat. Taky bych chtěl vědět, co říkáte na nový způsob natáčení, jestli se vám více líbil ten starý, kdy jsem vlastně natáčel tak, že jsem natočil video a potom jsem těmu jenom už něco dořekl v editu, anebo jestli je lepší přímo takhle vlastně za hraní mluvit, ale to bude až teda druhý díl ze Storchard, protože jsem tady v tomhle prvním nějak potazil nahrávání zvuku mikrofonu, nevím. Takže pojďme se asi přímo vrhnout k tomu hraní. Začal jsem zkoumat mapu a přímo jsem šel k vodě a byl jsem tady překvapen vlastně celou tady tou vodou, protože na původním Storchard tam bylo jenom malé jezero a místo toho teď je tady obrovská řeka na rovinu. Vůbec nevím, kde se to tady vzalo, ale za mě úžasný nápad, i ta mapa o něco lehčí zas. A začal jsem klasicky sbírat suroviny a obdivovat vlastně nové tvory. Rozhodl jsem se, že si základnu postavím tady někde u vody, bude to do startu lehké a dobrá věc. Také tu mám rozšíření Bob Tolltales, co nám tady přidává několik stínů, ale taky vlati a další věci, jako třeba Oasiosaurus, nový dinosaurus, který bude moc oživit vaše mrtvé dinosaury. Je to doopravdy hodně, co to vlastně bude obnášet tady tohle rozšíření.
Takže já si myslím, že máme se na co těšit v tuhle sérii a já si myslím, že vám to tady trochu zrychlím, abychom se trochu posunuli. Tak, nasbíral jsem nějaký suroviny a vlastně ochočil první dinosaura tady Jerbo a nevím, jak se to vyslovuje. Nebudu s tím mít potíže po celou sérii. Já vím, že teď už si mám potíže vyslovovat některé ty názvy dinosaurů. A třeba název tady té lišti zajíce, sám nevím, co to je upřímně. Je docela obtížné, ale to asi jedno. Nakonec jsem se rozhodl, že základnu postavíme tady na tom šutru uprostřed vody. Což mi přijde docela bezpečné místo do startu hry. Tak jsem se vydal teda začít stavět tu základnu. Když už základna byla dostavěna, tak jsem si vlastně jenom vzal už i oheň dovnitř, který byl zatím venku. Dal jsem si tam nějakou truhlu, základní věci a celou tu základnu jsem dal vlastně do nového stinu, který mám díky tomu rozšíření. A vlastně z obyčejných vlastně teč staveb jsem udělal takové hezké dřevěné stavby. Doopravdy to vypadá hodně hezky. Ty stěny se musí teda sestavit, postavit, abyste je měli. Stojí to většinou minimum věcí, ale stejně je to docela blbý. Ale není to špatný. Takže z teče jsem udělal takové hezké dřevo, doopravdy. Nešlo by poznat, že to je základna z obyčejného teče. A vypadá opravdu hezky. Rozhodl jsem se, že celou základnu vlastně tak přestavím. A myslím si, že jsem docela povedl na to, že to je klasický základní box, který jsme měli i vlastně na The Islandu. Tak si myslím, že teď s tím stínem vypadá mnohem lépe. I ten strop, který jsem tady musel prohodit, ale ta základna za mě vypadá opravdu hezky. Takže ten stín je vypadá hodně dobře. Potom po videu jsem si všiml, že má i více jako druhů, že tam je jako stěleník nebo tak něco. A doopravdy to vypadá velmi dobře. A já si myslím, že tady tímhle se už můžu s vámi rozloučit. Čeká nás velké dobrodružství, ochočování nových dinosaurů, zabíjení nových tvorů, získání nových artefaktů, kterých není 10, ale pouze 3, prozkoumání nové lokace. A já už se s vámi můžu rozloučit. Lidi, tohle bude konec tohoto videa. Tady tenhle konec točím už po tom, co jsem rozjel zvuk. Byla to chyba někde, ani nevím kde. Ale doopravdy, jestli něco můžu pochválit, tak to je ta bouře. A vlastně celkově grafika doopravdy Scorchurt vypadá mnohem lépe. A to můžeme vidět na této bouři, která doopravdy vypadá dobře. A já už se s vámi rozloučím. Příští video bude natočeno už novým způsobem, budu mluvit přímo za hry, takže bude to o něco jiný, já většinou u té hry ani nevím, co mám mluvit a bude to za mě takový úplně pro mě nový. Já většinou, když takhle mluvím u her, tak buď mluvím s někým, nebo si mluvím sám pro sebe, takže tohle bude opravdu zajímavý. Můžete mi říct, jaký způsob bude lepší a na jaký bychom se měl spíš zaměřit. A tohle už bude všechno z tohoto videa. Dejte like a odběr, pokud se vám video líbilo. A my se uvidíme u příštího videa. Čau.